Čau lidi, dneska jsem tady. Pozor, ať mi neschodíš. Opět já. Tady moje maminka. No, super. Maminku, jak nám dala Tady jsem já, koukejte. Tady jsem teď já. Tady mít, to nedá mít sakra. Já tam chci taky vylézt nahoru, mami. No teď tam asi nepolezeš, ne? Jak já to tam asi nedám, ty? Tam Darek. Takhle to nedělej. Co nedělej? Proč? No protože to propojuju, já to... Aby se to křížilo, ty. Dám 2 a pak si dám levé, pravej. A mám to takhle, to. Co koukáš? Abych to měla křížený, ne? Dej 2, sundej to. To ukážu. Jak? 2, takže posunej to, já si to udělám. To mám celý sundat, jo. Ten je, no to víš, protože to, jak to takhle propojím, jak to spojím. Já to ne. Zvolením. Prosím tě. Já jdu pryč. Tečko, musíš to pít. Co chceš? Ne. Za rok. Ty vůbec, jsme natáčení na videu. No tak to vypí. Počkej, rádi. Podívej si, Radečko, jestli to... To jsou králové kalhoty, ne? Vydávej to na tu sedačku. Já vás vítám u příštího videa a čau.